Dobrý den, já se jmenuji Amir Robert Zaketovič, jsem vlastně narozený v Záhřebu, v Chorvatsku, v roce 71. Do České republiky jsem se vlastně dostal úplně náhodou, protože poprvé do Čech jsem přijel s bývalou přítelkyní. Moje země byla vždycky multikulturní. Já musím říct, že život před válkou v té, já ji nerad říkám, bývalé Jugoslávii, protože ta Jugoslávie furt ve mně je a já ji vnímám jako něco, co vlastně furt existuje. Já jsem vystudoval vlastně hotelovou školu. Po ukončení vlastně střední školy, tak jsem byl vlastně vyzvaný, abych nastoupil do jugoslávské armády. Narukujete vlastně do armády v tu dobu, protože já jsem se narodil v Záhřebu, ale převážnou část života jsem žil v Bosně a Hercegovině. Jsem byl vyzvaný, abych nastoupil, takže šel jsem do armády. V tu dobu už vlastně v Chorvatsku probíhaly boje mezi vlastně jugoslávskou armádou a vlastně tou armádou chorvatskou. Přijdete tam, oni vás ostříhají vlastně úplně na 2 mm, dají vám oblečení, začnete žít úplně jiný život. Vlastně po 6 měsících základního výcviku jsem vlastně byl převelen do Záhřebu. Velitel věděl, že z jaké jsem rodiny a byl jsem opravdu, byli jsme tam dva. On byl Chorvat, já jsem byl z míchaného manželství, zbytek opravdu byli jednom občané Srbska, kteří tam jako zůstali v té armádě, tak on mě v tu dobu, dokážu říct, zahránil život tím, že mě převelil do Záhřebu, kde jsem vlastně bydlel v tom hotelu na náměstí a chodil jsem v civilním oblečení vlastně do kasáren, kde jsem se vždycky převlík. Prostě lidi se, tisíce lidí se vlastně musí vystěhovat ze svých domů, protože ta srbská armáda postupuje, vlastně má techniku, zbraně, vyškolené vlastně, dá se říct, velení. Já samozřejmě to bylo v tu dobu, i můžu říct i teďka, pro mě nejtěžší období mého života. Jo, prostě vlastně zažil jsem tam spoustukrát, že to byl pro mě strašně silný zážitek, kdy před vlastně bavil jsem se s klukama, kterým bylo stejně jako mě na tom místě. Odešel jsem a zhruba za hodinu oni vylezli před dům a vlastně dostali přímý zásah granátometem, takže za dalších 5 hodin jsme je nosili v dekách, dá se říct, a nevěděli jsme, které. Jednoho dne vlastně jsem byl převelený do takové nemocnice a tam jsme vlastně hlídali tu nemocnici zevnitř, nevycházeli jsme ven, byl jsem tam zhruba měsíc zavřený, nevyšel jsem vůbec na ulici a byl se mnou i vlastně Chorvat, který pocházel taky z Bosny a Hercegoviny a mě přemluvil a normálně jsme okýnkem, které bylo na vjezdové bráně v takovém domečku, kde vlastně se dávají doklady ven a dovnitř, tak tím okénkem jsme vlastně vylezli ven a utekli jsme vlastně z té armády. V tom okamžiku jsem se samozřejmě ocitnul na ulici, protože v Záhřebu už jsem nikoho neměl. Neměl jsem kam jít. Jo, byl jsem bez dokladu, bez peněz, bez prostě jakýchkoliv prostředků vlastně. Takže prvních 2-3 dní jsem strávil u příbuzných od toho kamaráda, s kterým jsme spolu z té armády utekli. A samozřejmě mrzí mě to, že jsem nikdy nepotkal ty spolužáky ze střední ani ze základní školy, protože i ta válka vlastně ty lidi naprosto rozdělí. Oni odjedou do celého světa a vlastně spousta z nás už se nikdy nepotkala.
Jo, že vždycky, když přijdu do nějaké budovy, tak vím, kde jsou okna, kde jsou dveře, kde vlastně bych se mohl schovat, kde jsou pevné stěny, které nemůže vlastně rozbít granát nebo kůlka nebo cokoliv. Žijete s tím vlastně celý život.